Přízraky, budovy s podivnou minulostí, děsivá místa. Jsou zvláštní místa tohoto charakteru, která můžeme nalézt v různých koutech světa. Kde jen zapracovala lidská fantazie a kde se doopravdy udály podivné či snad dokonce paranormální věci? Kdo to může říct s jistotou? Existuje na světě tolik míst, která stojí za zmínku, snad právě proto, že si nemůžeme být vůbec jisti tím, zda to, co se o nich tvrdí, je vůbec pravdou. Jako například ve Švédsku. Existuje tam specifické místo, na kterém by běžnému člověku měla již automaticky naskakovat husí kůže. V 70. letech minulého století usilovala švédská vláda o osídlení jedné venkovské oblasti. Součástí snahy byla nadzemní i podzemní linka metra, která měla toto vzdálené místo zpřístupnit široké veřejnosti. Ale jak se stává, plány se změnily, situace se obrátila a již téměř zcela dokončená stanice Kimlink nakonec zůstala nedokončená a vlakové linky byly odkloněny jinam. Téměř hotová budova tak zůstala stát nevyužitá, ale nezůstala bez povšimnutí. Tato stanice, která se nachází relativně blízko Stockholmu, se stala i bez běžného a původně plánovaného spojení přímo proslulou. Toto odříznuté nádraží totiž navštěvuje prý nejznámější paranormální vlak. Tento přízračný vlak má mít dokonce i své specifické cestující, kterými není nikdo jiný než duchové a snad i zombíci, kodrcající se statečně a zbytečně na své cestě do nikam. Kdo měl to štěstí a nacházel se ve správný čas na stanici Kimlinge, mohl se i podívat, jak tito přízrační pasažéři ve stanici i vystupují. Ano, tento vlak zde staví. Ovšem nikdo se zde nemusí dávat na bezhlavý úprk před nebezpečnou zombí. Při opuštění vlaku se jeho cestující na peróně rozplývají jako pára. Tato podívaná se však nekoná nijak často. Pouze jednou do roka. Ovšem vlak má své vlastní jméno. Silverpilen. Nastupovat se nedoporučuje, ač je to prý možné. Člověk by v něm údajně strávil jeden celý den, což i tak je na cestování poněkud dlouho. Tento vlak má jezdit jen po okolí Stockholmu, nikam jinam se zřejmě cestující nedostane a zpět do naší reality by se vrátil až za rok. A ta společnost. Silverpilen je tedy zjevně vhodnější jen pozorovat z bezpečné vzdálenosti. Jsou však i jiná místa. Většinou budovy. Člověk tak nemusí rok čekat, než se někudy přeženou. Může osobně navštívit a doufat, že se zde setká s nějakým tím nedočkavým přízrakem, který by se možná i rád nechal vyfotit. Jako například hotel, který si filmaři vybrali jako předobraz hotelu Overlook hororu Osvícení. Strašidelnou budovu hotelu Stanley, v němž se odehrává děj známého hororu Stephena Kinga, údajně obývá hned několik duchů od bývalých majitelů přes dětské duchy až po přízračné domácí mazlíčky. A jakže je to s tím focením? Americká turistka věří, že při své návštěvě vyfotila ducha ženy vyhlížejícího z okna. Hotel Stanley, stojící ve skalistých horách v americkém Colorado, je považován za jedno z nejstrašidelnějších míst USA. Strašidelné ubytovací zařízení vybudované na počátku 20. století je prý domovem několika různých duchů. Není proto divu, že právě zde nachází inspiraci filmová adaptace hororu Osvícení. Režie se ujímá Stanley Kubrick. Od natočení filmu s nezapomenutelným mrazivým výkonem Jacka Nicholsona uběhla už pěkná řádka let, přesto Osvícení k hotelu stále přitahuje velké množství turistů. A je otázkou, zda v tomto hotelu již duchové byli předtím, anebo je přitáhlo davové šílenství turistů. Avšak prý jde o duchy velmi aktivní. Jedna z návštěvnic prý během prohlídky pořídila fotografie tajemné postavy, která se objevila za oknem pokoje. Byl to jeden z mnoha zdejších přízraků? Je jich tu totiž víc než dost. Úplná přehlídka. Hotel Stanley East Parku nechává v roce 1909 postavit vynálezce parních automobilů Freeland Oscar Stanley, který se po přestěhování do Coloráda o pár let dříve úspěšně vyléčil z tuberkulózy.
Stanley místo miluje natolik, že zde zůstává i po své smrti. Jeho duch je prý často spatřen v hotelovém baru a v místnosti s kulečníkem. V hotelu bývá spatřena i Stanleyho manželka Flora. O níž je známo, že čas od času nechává rozeznít klávesy klavíru. Dalším duchem, který se tu prý zjevuje, je bývalá hotelová hospodyně Elizabeth Wilson. Ta byla vážně zraněna při explozi, když v pokoji 217 zapalovala lucerny. Její duch je nyní v pokoji 217 pravidelným hostem. Přemysťuje v něm předměty, balí hostům zavazadla a zasíná či rozsvěcuje světla. Zdá se také, že je poměrně konzervativní a trable způsobuje především nesezdaným párům, které v posteli mezi sebou cítí nadpřirozený chlad. Po areálu hotelu se potuluje také duch dítěte s autismem, o němž je známo, že si hraje s vlasy hostů. A ve čtvrtém patře mohou hosté zaslechnout přízračné děti, které tu běhají po chodbě, smějí se a hrají si. Podařilo se některého z těchto duchů někdy vyfotit? Kim Kimberly z Texasu se svými přáteli odcestovala do státu Colorado, aby si prohlédla slavný hotel Stanley. Žena tvrdí, že při prohlídce udělala množství fotek a na jedné z nich zachytila cosi paranormálního. To si ovšem uvědomí až se zpožděním. Okamžiku, kdy namířila fotoaparát proti oknům, si ničeho zvláštního nevšimla. Když se ale na fotky podívá později, spozoruje na jedné z nich postavu ženy v bílých šatech vylížející z okna ven. Na další fotce, kterou pořídila v zápětí, však už nikdo není. Vyfotila skutečně ducha, jak sama tvrdí? Kim říká, že by onu záhadnou ženu musel vyfotit také někdo další, pokud by šlo o nastrčenou figurínu, a s jistotou dodává, že při focení v okně nikoho neviděla. Její přátelé, kteří fotili totéž místo v přibližně stejnou dobu, žádnou postavu na fotkách nemají. Mohla být tajemnou ženskou postavou manželka prvního majitele hotelu? Zdá se ale, že tu nestraší žádná z postav duchů, kteří jsou vyobrazeni tak působivým stylem právě v Kingově knize Osvícení. Není to zvláštní? Tak jako je možné v hotelu očekávat, že se zde setkáme s nějakým tím duchem, existují i jiná místa, respektive budova. Jde o sanatorium Bílic v Německu. Kdysi šlo o výstavní nemocnici s moderním vybavením a pokrokovými medicínskými postupy. Dnes už nepoužívaný nemocniční komplex o zhruba 60 budovách je postupně vystavěn mezi lety 1898 až 1930. Slouží především pacientům s plicními chorobami. Léčí se tady i tuberkulóza, která je hlavně počátkem 20. století v Berlíně na vzestupu. Léčbu podporuje nejenom čerstvý vzduch, ale také blízkost přírody. Během první fáze v letech 1898 až 1902 vzniká zařízení s velkými, na jich orientovanými balkóny, kde mohou nemocní lidé odpočívat. Druhá fáze výstavby v letech 1905 až 1908 přidala další důležité stavby a infrastrukturu, takže komplex se mění v jakési samostatné městečko s vlastní poštou, restaurací, školkou, kuchyní, prádelnou, řeznictvím či pekárnou a stájemi. Během první světové války slouží komplex jako lazaret pro raněné vojáky, které sem z fronty přivážejí zvláštní vlaky. Mezi 17 500 rekonvalescenty, kteří se zde vystřídají, je i budoucí nacistický lídr Adolf Hitler. Ten se v Bílicu od 9. října do 4. prosince 1916 léčí se zraněním v horní části stehna, které utrpěl v bitvě na Somě. Berlín se pak okolo roku 1920 rozroste, což v kombinaci se sociální a ekonomickou nejistotou poválečných let přinese prudký nárůst počtu pacientů. Poslední fáze budování proběhne v období let 1926 až 1930. Středobodem nové výstavby je budova chirurgie, která demonstruje medicínský pokrok v léčbě TBC pomocí operačních technik. Za druhé světové války se sanatorium znovu mění v lazaret pro vojáky. Proslýchá se,
že jsou zde dokonce prováděny pokusy na lidech. Možná právě tato spekulace a především ponurá atmosféra již opuštěného místa, vzdáleného asi 60 km od Berlína, začala lákat filmaře. Interiéry opuštěné nemocnice jsou vidět v Oscarovém filmu Pianista z roku 2002 či v úspěšném snímku Valkýra z roku 2008. Ale dříve než došlo na filmaře, si Bílic užil roky slávy, kdy se v něm léčili prominenti své doby. Díky jeho umístění v takzvaném východním bloku šlo především o komunistické pohlaváry, či se zde například léčil tehdejší prezident Německé demokratické republiky Erich Honecker. Také se zde usídlila sovětská armáda a tím se toto místo stalo pro běžné Němce nedostupným, a to až do jejího odchodu v roce 1994. V roce 1997 byly části areálu přestavěny na lékařské školící zařízení a rehabilitační centrum pro léčbu neurologických onemocnění. Přesto řada budov stále více chátrá a komplex je krátce po přelomu milénia definitivně opuštěn. Ovšem v sanatoriu nejde jen o dějiny, prý je to místo na paranormální jevy velmi bohaté. A to zřejmě proto, že se zde stalo několik zločinů. Na přelomu 80. a 90. let minulého století řádí v okolí tohoto místa seriový vrah Wolfgang Schmidt. Jen 800 metrů od sanatoria zavraždí v roce 1991 34-letou manželku sovětského lékaře ze zdejší kliniky a jejich 3měsíční dítě. 18 let později se v jedné z budov odehraje další vražda. Tehdy 37-letý amatérský fotograf usmrtí 20-letou dívku, se kterou se seznámil na internetu během fotografování série snímků se sadomasochistickou tématikou. V roce 2010 vypadne mladík z okna ve 4. patře, jen o několik dní spadne další do hluboké šachty. Zatímco první lovec dobrodružství na následky zranění zemře, ten druhý má větší štěstí a přežije. O rok později se v jedné z budov oběsí bezdomovec. Od roku 2015 započala velká renovace celého areálu. Byla zde otevřena první cesta korunami stromů v Braniborsku a v některých budovách jsou vybudovány byty. Kdo ví, zda tato změna zbaví místo všech duchů a případných paranormálních jevů, které se zde v dřívějších dobách měly kam uchýlit. A nebo že by zde zůstaly nadále a jen se ukryly do zrekonstruovaných bytů?